Protože jsem to chtěla určitě zkusit a byl tady i můj táta a já jsem vlastně byla v Hledišti a moc se mi to líbilo, takže jsem vlastně ani jako neváhala, rovnou jsem to přijala, když mi to máma řekla. No, jako já myslím, že určitě na tátu, na divadlo a jako třeba na budoucnost, jako co bych chtěla dělat, až budu dospělá nebo větší a tak. Jako otázku, no, jako mě zajímalo, jako jak přišli vlastně na tuhle show, jako že jako jestli prostě si jednoho dne řekl, jo, budu dělat show, nebo jak se to vlastně vyvinulo. No, jako těším se, ale mám taky trému. No, mám trému docela, jako, no, mám trému prostě, jako vždycky.